Stejně jako hromada dalších firm i společnost Nvidia nechyběla letos na CES 2024, kde měla svůj panel asi na půl hodinky plus minus. Většina toho panelu se týkala spíše umělé inteligence, nějakých softwarových vylepšení, ray tracingu a tak dále, o tom si potom taky promluvíme. Nicméně v poslední fázi představili svoje nové 3 grafické karty řady Super, respektive 40ková řada s takovým tím dovětkem Super. My tady dneska máme 4070 Super od Asusu, je to duálka, je to jedna z mých oblíbenějších grafik, protože v krásném menším tělíčku nabídne hezký výkon, opravdu moc pěkný výkon, krásné teploty a dá se nacpat i do menších skříní a tak dále. Nezabírá moc prostoru, zkrátka jedna z těch povedenějších grafik v tomhletom formátu. Do budoucna chystáme samozřejmě i 4070 Ti Super a 4080 Super, jednu z nich už tady máme. Říkám si ale, že možná ty grafiky šoupnu do jednoho videa a asi mi spíše napište do komentářů, jaký formát by se více líbil vám. Teď už ale o tom, proč je 4070 Super tak super. Jednoduše řečeno, tato grafika poskytuje více výkonů a lepší specifikace za nižší cenu než její předchůdce, což je 4070 základní. Tato grafika ji de facto nahrazuje, všechny grafiky se de facto hejbly s cenou trošičku níže, za což veliký palec nahoru, a za stejnou cenovku dostanete větší výkon. To zkrátka nikdy není špatně. Co se týče specifikací, tak tato grafika nabídne 7168 CUDA jader versus 5888 u 4070. Má o 10 ray tracing jader navíc versus 4070. Je tady 224 Tensor jader versus 184 a nabídne stejnou 12GB paměť GDDR6X se 192-bitovou sběrnicí. Tyto specifikace jsou plus minus o nějakých těch 20% lepší než u toho posledního modelu, tedy RTX 4070, s tím, že, jak už jsem říkal, jsou za levnější cenu, za nižší peníze. Tato grafika startuje na 16 500 korunách, což jsou i doporučené ceny, což je podle mě pecka, to je krásná cena. Původní 4070 startovala o nějakých 800 výše, tedy nějakých, mám to tady někde napsaný, okolo 17 300 korun, což je moc hezký posun, o tisícovku méně za 20% navíc, proč ne? S tím, že i výkonnostně tato grafika odpovídá tomu, co dostanete podle specifikací navíc, tedy plus minus nějakých 20%. Obecně mezi těma hrama, co jsem zkoušel, to bylo 15 až 20%, což je moc hezký nárůst výkonu. Líbí se mi, jak je tenhle konkrétní model sestavený, že má dva BIOSy, že je tichounký, že má příjemnou spotřebu, 12 GB paměti, mohlo tady být to trošičku navíc, ne že ne, ale 12 GB vám bude stačit na to, co s tím budete dělat. Trošičku mě zklamalo, že už tady máme ten nový standard, tedy 12V 16-pin, který napájí grafickou kartu. Myslím si, že 2 8-piny mohly bohatě, úplně bohatě stačit. Nicméně je to tady, takže pokud máte starší zdroj nějakého staršího standardu, tak místo 2 8-pinových kabelů budete muset použít tu redukci, kterou dostanete v balení, anebo pokud máte novější, tak to už mají dedikovaný kabel, který dokáže přímo jedním kabelem napájet celou grafickou kartu. Možná si říkáte, že to zní až moc dobře a že tady určitě bude nějaký rival v podobě červené značky od AMDčka. Máte pravdu, je tady možná 7800 XT, která nabídne nižší cenovku a nabídne vyšší grafickou paměť. Nicméně to je jeden jediný tahák, protože z pohledu testů u více her vám vychází, že 4070 Super má pořád plus minus o nějakých pár procent, ale jakože jednotek, lepší výkon, lepší poměr cena výkon celkově. Pokud vyloženě neprahnete po vyšší grafické paměti a těch 12 GB vám bude stačit, tak pořád budu doporučovat 4070 Super, která nejen v těch základních výkonnostních testech dopadla o trošku lépe, ale pokud to srovnáte a zapnete ray tracing, tak tam AMD grafické karty většinou nesahají těm grafikám ani po paty. Většinou ty rozdíly jsou v desítkách procent, takže pokud vám na ray tracingu záleží, tak určitě byste spíše do Nvidia. Jak už jsem říkal, tato grafická karta má dva BIOSy, jeden na tichý, druhý na výkon. Osobně nechávejte podle mě zapnutý spíše ten výkonnostní režim, protože dostanete něco málo navrch, tak grafika bude trošičku hlučnější, ale je to úplně jedno, je to fakt jako miniaturní rozdíl. Co se týče hluku, tak je to rozdíl něco mezi 29 a 33 decibely, pokud vezmete ten tichý a ten výkonný profil, což podle mě není tak zásadní rozdíl. Pokud se podíváme na teploty, tak maximální na tichý BIOS byla něco okolo 68-69 stupňů. Těm 70 se to většinou ani nedostalo, pokud jsme se přepli zpátky na ten performance režim, tak to bylo spíš 65, ale jak říkám, nikdy jsem se nedostal až úplně na těch 70 stupňů a to jsem nechal běžet furmarky 15 minut a grafika se de facto nezapotila. Co se týče spotřeby, tak grafika při maximální zátěži sežere něco okolo 218-19 W,
prodejů. Těch 220 se dostane málo kdy, respektive skoro de facto vůbec. 7800 oproti tomu sežere něco okolo 255 W, což je z dlouhodobého hlediska už trošku vyšší spotřeba oproti tomuhle modelu, tedy 4070 Super. Co se týče benchmarku v gamingu, tak tuhle tu grafiku jsem používal převážně ve 1440p a 4K. Ve Full HD bych to nedoporučoval, tam se zaměřte klidně na nějaký méně výkonný grafický karty, pokud vám vyloženě nepůjde o 500 Hz monitory ve Full HD, tak tam už se samozřejmě bavíme o něčem jiném. Nicméně tahle ta grafika, ideální rozlišení pro ně je 1440p, tam je na to úplně jak dělaná a tam si poradí hravě jak stříáčkovýma titulama na maximální detaily ve velice hezkých FPSkách, tak zároveň i v kompetitivních titulech se dostanete na opravdu hezké hodnoty. Schválně, pojďme se na to podívat. Abych úplně potopil to, abyste si kupovali AMDčko, jakože v tomto případě vám to fakt nedoporučuju, protože ano, sice dostanete vyšší grafickou paměť, ale v tom ray tracingu fakt 4070 Super exceluje proti 7800 XTčku. Ta spotřeba je tady o něco lepší, v některých případech je ta hlučnost mnohem lepší. Taky co se týče funkcí, které AMD neposkytuje, které představila Nvidia, tak tam de facto nemáte nic z toho, co se nabízí. Koukal jsem, že Nvidia nově nabízí i nějaký AI pokec, takže si můžete pokecat s chatbotem, který využívá umělou inteligenci. Zároveň tady máte i generativní AI a dokreslování, jako třeba u Photoshopu a tak dále, se to všechno děje mnohem rychlejš. Je tady větší podpora ray tracingu a DLSS, nově představená ray reconstruction, co jsem koukal, tak Nvidia krásně podporuje vlastně i předělávání starých titulů, starých textur pomocí svého softwaru. Co se mi velice líbilo, podpora pro creatory, vlastně fungování ve Photoshopu, Premiere, těch kreativních aplikacích, bude svěžnější a rychlejší. A naprostá paráda, pokud streamujete na Twitchi, tak Nvidia se spolčila s OBSkem a v tu chvíli, pokud to máte, existujete, fungujete v tomto softwaru, tak když nejste Twitch partner, tak můžete streamovat de facto nějakých Full HD 60 maximálně, ale každý zařízení, telefon, tablet, televize, počítač a tak dále, používají třeba jiný FPS, jiný rozlišení a vy díky tomu této kombinaci můžete streamovat až 5 různých rozlišení a frameů za sekundu do 5 různých zařízení z jednoho kompu. To je naprostá paráda. To se mi strašně líbí, tato podpora, tato tvůrčí a kreativní podpora. To je naprostá paráda. Za mě, já nemám asi, co bych nějakým způsobem nevychválil, protože ta grafika se povedla, je tichonká, má příjemnou spotřebu, má opravdu pěkný výkonnostní nárůst, kdyby to bylo 5%, tak neřeknu, ale 15 až 20, to už na ulici nenajdete za hezkou cenu. Myslím si, že 4070 Super má být potenciál na to být mainstreamovější grafika za tu cenovku. S tím, že tenhle ten konkrétní kousek mě osobně se velice líbil, už jsme ho testovali u nějakých 4070, 60 Ti, ať teďka úplně nežeru. Krásně zpracovaný, průhledný plasty, tichounký, velice dobře chladí. Jenom teda bych asi možná volil 2 8 piny, protože tomuhle konektoru úplně nejvíc nefandím, nicméně byl jsem spokojený. A musím říct, že jsem něco podobného od Nvidia asi úplně nečekal. Teďka už se jenom těším na 4070 Ti Super a 4080 Super, který, jak jsem říkal, bych asi rád spolčil do jednoho videa. Máme tady komponenty na krásný bílej build od dalších značek a pak budeme stavit ještě něco s Asusem a tak dále, budeme dělat těch kompíků teďka víc, takže tak to bude dál. Děkuji moc za shlednutí, pokud vás něco napadlo, zajímalo, určitě pište do komentářů, dejte nám odběr, like, zvoneček, čím dříve budeme u těch 100 000 odběratelů, tím dříve si zasoutížíme o naprosto krásný našlapaný PCčko. Mějte se krásně, ode mě všechno a zatím ahoj!